se zvlášť zaznám, že je to. Tak to zábral nějaký ty jednotku by si džinnul, že? No já ani neslyšel budík, že zvoní. Tak vás zdravím, čtvrtý den soustředění je na Krku, kluci jako tradičně stávali před 7 hodinu, v 7 opět vyklus a švihadla na zahřátí, právě vidíte dobíhat a chystat se na švihadlo. Tak ledovky, jo, panové. To na ně udusat. Jo, jedu velkou kuličku. A
Dáme to takhle. A 3, 2, 1, s tím náraj na jedno, jo? Všichni vem takovou líš. Nějaké heslo, třeba krleš. Kondičního. Na Zachara mladšího. Už to, už to je interát. Muž. Tady jsi někdy se Zacharem. Muž v oranžové bundě. Ty trojí. Vyšávám na krci. Kde to má i hledy se ten ne. 3, 2, 1, teď. Já jsem to tu viděl. No, kolega, nestačí mu 4-fázové tréninky, tak Jirka se ještě rozhodl, že večer tady vzal brigádu, každý večer nemůžu spát, protože Jirka tak 5-6 kubíků dřeva nareže a dokonce i v odpoledním klidu si ještě takový jeden kubíček tady. Můžete se podívat. Že je svoji, jestli to vidí, že budu tak dva dny spát v kuse, protože už jsem se 3 noci nevyspal.